Zasedám k Šarazu Rejčaj Hente už asi po třetí. A v prvních dvou případech jsem to tady měl připravený, rozložený. Jednou složitějíc, jednou jednodušejíc. A ne, nešlo to. A je sobota ráno. A já si říkám, tak mám čas, mám chuť, tak to natočím. A rozložím si to, připravím si to a nic. Když se ptám proč, nic mi nechodí. Tak mi povězte, v čem je problém? V čem je problém? To je možná ta otázka, na kterou bych se měl zeptat. V čem je problém? Jakože už nevykládám pro sebe, že mě to nebaví. Zkusím si vzít na to grožňanský mysterium. Zeptám se, v čem je problém. Třeba to není mnou. Třeba to je prostě tím, že všichni mají všechny informace a nepotřebují nový. Možná platí to, co jsem ještě řekl v předchozím Šarazu Rejčaj Hente. Vychází vratka. A já jsem si tady připravil knihu, protože mě nenapadlo, že se budu tady... že se budu tady nořit do grožňanského mystéria. Tak, co je za problém? Znečištění ovzduší v přeneseném slova smyslu a v jakémkoliv kontextu. Nedá se věřit zprávám, novinám, zdrojům informací, informační šumy, větší odpovědnost k vlastní tvořivosti a intuici a také nezávislost na finanční podpoře a zdrojích. Což to dává logiku, ne? Asi to vypadá, že vyložení karet bude jenom přihození nějakého šumu už do přešumělého prostředí. Tady to vypadá, jako když informací je dost a stejně i když jich je dost, tak to vlastně jako nepomáhá. Takže to je problém, ale tak co s tím teda? Ústup stranou. Takže tím je to vyřešeno, přátelé. Tím je vyřešený celý výklad pro všechny znamení na měsíc listopad. Takže děkuju vám za pozornost. A uvidíme se třeba v prosinci. Takže tak, no. Výborně, tak já si to tady zase složím všechno. Jsem rád, že jsem s váma chvilku pobyl. To jako... musím říct, že mě karty překvapujou. No ne? Jak bych měl pomenout tohle video, aby se lidi neurazili, když na něj kliknou, že se nic nedozvědějí. Asi se...
bude jmenovat Žádný vzkaz pro všechna znamení. Beze vzkazu. Jo, beze vzkazu. To jsou věci. Tak to by i vysvětlilo, proč nebude tenhle týden Dihorvájem. Protože ani ten nemám točit. Takže, přátelé, máte si prostě vystačit s tím, co už víte. A dobře, s tím, co už víte a s tím, co si vypátráte ve svých vnitřních zdrojích, jako v rozhovoru se svým vyšším já třeba. Tak co na to říct, že jo? Jsem rád, že aspoň tenhle malý klíček ode mě máte. Bezva! Bezva! Hlavně, že jsem si tady připravil kafíčko, no. Tak vlastně je dobrý, nemusím pracovat. Můžu se soustředit na svoje věci. No ne. Tak hodně štěstí. A zase někdy.